Jinak Aaron dneska leží u dveří, jo. Všechno je v pořádku. Vždycky, když natočím nový díl kuriozních titulků, tak si říkám, třeba už tohle bude poslední díl, přece toho materiálu není prostě nekonečno. Ale vy mě pořád posíláte ty kuriozní titulky a já se nad tím pořád bavím. Vím, že to není třeba úplně pro všechny, protože všechny nemůže bavit to stejný, takže někdo má třeba radši videa o knížkách, někdo má rád kuriozní titulky, někdo zase videa s Aaronem. Dobře. Všichni mají rádi videa s Aaronem, ale pořád jsou mezi váma ti, kteří mi píšou, ať natočím další kuriozní titulky, posílej mi další kuriozní titulky, na který narazí, takže máme tady další díl. Pod minulými kuriozními titulky jste mi psali, že jsem zapomněla na Brno. Já jsem si to ani nějak neuvědomila, nebo jako nebrala jsem to nikdy jako podmínku, že by prostě v každém díle musel být titulek z Brna, ale spíš jsem se tomu vždycky smála, protože to tak prostě vyšlo. Prostě v Brně se pořád něco děje. A minulý díl prostě nebyl. Každopádně nebojte se, dnešní díl tím rovnou odstartujem. Adrenalin level Brno. Už jako tohle je vtipný. Muž s bílou igelitkou si to štrádoval po šikmé střeše. Je důležitý, že měl bílou igelitku? Občas mě baví víc než ten titulek samotný, to, jak ty lidi píšou. Podle toho se pozná seriózní web, jako například tady. Neznámý hazardér si to jen tak lážo plážo špacíroval po střeše Tauferových kolejí v Brně ve výšce zhruba 15 metrů, v ruce bílou igelitku, v mysli stoický klid. Jak se na střeše nečekaně zjevil, tak z ní i zmizel. Pár teček. A vykřičník na závěr. Překvapuje mě, že to má dva autory, že tenhle článek psali dva lidi. Mě to nějak jako úplně nezaráží. Jako ani mě nezaráží to, že má v ruce bílou igelitku. Já si to třeba dokážu představit tak, že se tam nějak zabouchl v nějaké místnosti, třeba, nebo ho někdo zamkl, střešní okno, vylezl na střechu, prostě šel. Jako, já si myslím, že to, že někdo šel po šikmé střeši, jako mě to ani nějak úplně nepřekvapuje. Každopádně si myslím, že jako na Brno normální, nebo ne na Brno. Tohle to mě zase tak jako zvláštní nepřipadá. Ale hned jste mi to posílali, že jako je to Brno. To mi přišlo vtipný. Jak jste se toho chytli, toho Brna. Jako víc šílený, než chlap s bílou igelitkou na střeše mi přijdou následující dva titulky. První zní takhle. Bizarní experiment. Bývalý alkoholik a feťák se nechal pohřbít zaživa a z rakve psal blog. Pohřbít zaživa. Jako upřímně nemyslím si, že bych měla nějakou klaustrofobii, nebo tak, že by mě nějak úplně vadily stísněný prostory, ale tohle bych teda nedala. Tu rakev měl prej upravenou, že tam jako měl dírku se vzduchem, samozřejmě mu tam proudil, měl tam internet, měl tam počítač, sluchátka, prakticky asi všechno takhle nějak, co potřebuje k životu. Zavřel se tam na pár dní. Spíš mě přijde zvláštní, jak popisuje, že vlastně byl alkoholik a potom, že fetoval a teďka, že se snaží o normální život, tohle do toho nějak zapadá? Já nevím. Mně úplně nepřijde, že by součástí toho návratu do normálního života mělo být se nechat zavřít do rakve. Každopádně není jediný takový blázínek, protože asi zavírání se do různých předmětů je teďka v módě, takže podíváme se dál. Francouz se zavřel na týden do kamene. Pokud to přežije, chystá se vysedět tuce vajec. Jak se chystá vysedět tuce vajec? To mě zaráží víc, než to, že se nechal zavřít do nějakého šutru. Jinak o tohle jsem si taky jednou pokoušela, když jsem byla malá se sestřenicí. To je taková vtipná historka, to jsme našli jednou vajíčko na zahradě, to jsme byli malí. A řekli jsme si, že ho vysedíme. Takže jsme se na něm střídali, dali jsme ho normálně na podestýlku, nebo možná jsme tam měli polštář, dali jsme ho jakoby na ten polštář, na takovou jako podestýlku a seděli jsme na něm hrozně opatrně, jsme na něj sedali a snažili jsme se jako zahřát a že ho jako vysedíme, jo. Taky je hrozně super nápad, jako když jste malí, že jo, na zahradě a najdete vajíčko. Každopádně potom jednou sestřínce si na to sedla docela neopatrně a to vajíčko rozsedla. A byl to nechutnej, smradlavý jakýsi záprdek. Měla to po celých kalotech, byl to smrad jako blázen. Jako to, že to napadlo, třeba nevím, kolik mě mohlo být, 7, 8, sestřenice mohlo být 5. Prostě ještě jako pochopím, když to napadne takhle malí děti, co najdou vajíčko na zahradě, nudí se, že jo, prázdniny, co bychom mohli udělat, vyzkoušíme, jestli k tomu potřeba prostě slepice, nebo si to zvládne vysedět i člověk. Ale že to napadne dospělýho člověka, vysedět tuce vajec, já mu rovnou řeknu, že to není jednoduchý. Stačí jedno rychlejší sednutí a nedej bože, když jedno z těch tuceti vajec bude záprdek. Jako smrdíš ještě 3 dny, kámo. Nechutný. Co se to děje v té Jižní Americe? Ve Venezuele zadrželi pekaře, kteří pekli místo chleba
Croissanty? Neumím mluvit francouzsky a nemám ráda vyslovování tohohle slova. Venezuelské úřady zadržely tento týden 4 pekaře, kteří ilegálně pekli ty plněné věci a čokoládové řezy brownies. Chápete to? Prostě oni nemůžou ani upéct brownies? Jo, takhle, tam jde totiž o používání mouky. Že zjistili, že oni používali víc mouky do těch dražších pečiv, jako. Mají prostě používat mouku hlavně na chleba. To je jako novej nějaký příkaz tam. Tak já si myslím, že můžeme být docela rádi, že žijeme tady, ne? A ne třeba ve Venezuele. Nebo aspoň pekaři. Ale není to všechno, co se děje v Jižní Americe divnýho. Kolumbijci učí krávy sebeobranu, aby se sami ubránili jaguárům. Jako to, že je tam hodně jaguárů, kteří prostě napadají těch krávy, ten dobytek a samozřejmě zabijí asi. To chápu, že je štve, že tam prostě třeba jaguáry nemají rádi, ale učí krávy sebeobranu? Jako jak? Jak? Jako hodně štěstí. Mám tady jeden titulek, který jste mi posílali fakt často a uznávám, že je fakt vtipnej. Mýval půjčený do reklamy se vrátil s traumatem z ňader. Žaluje zoofilmaře. Chudák Mýval. Co s ním dělali jako v té reklamě? Já si ji asi pustím. Jo takhle, on, ten Mýval nemá trauma jakoby z ňader, že by si jich jako bál, ale jeho naopak přitahují. Šlo jim o to, že obtěžoval ženský personál. Já nevím, je to důležitý, když ten Mýval žije zavřený v zoo. Na závěr se podíváme do Plzně, kde konečně dopadl jeden gang. Bota gang z Vejprdic dopaden. Takže tihle dva, žena a muž, za 2 dny ukradli 27 párů bot. Mimo to ukradli ještě 2 vodítka, sportovní tašku a plastový kbelík. Plastový kbelík? Vážně? Svým jednáním způsobili škodu za, typněte si jo, 27 párů, 2 vodítka, plastový kbelík a sportovní taška. Kolik to tak může být? Víte kolik? 21 000 korun. Prostě mají slabost pro boty, no. To jako má docela dost třeba ženských na světě. Slabost pro boty. Ale krást je a prodávat je. Plastový kbelík? Tak já jsem při stříhání zjistila, že se mi neuložil záběr. Takže aspoň takhle, pokud se vám tohle video líbilo, můžete mi tam dát like nebo mě sdílet, pokud mě chcete podpořit a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj! Dneska to slunko je fakt příšerný. A já se lesknu jako blázin. Jinak Aaron leží u dveří dneska. Nemůžu ovládat sebe v zrcadlově. Co to slunko jako dělá? Ve Venezuele. Ve Venezuele. Není to jednoduchý to říct. A čokoládové řesy... Řesy?